Jak jste viděl dnešní zápas? Tak soupeř je relativně kvalitní, je to soupeř, který má dlouholeté ligové zkušenosti, nicméně prostě je to přestavěný tým, složený především z mladších hráčů a jeho středu Kamil Krejčí, který byl nejproduktivnějším hráčem soutěže doposavat. A soupeř přijal asi v 6 nebo 7 hráčích do pole a pokud stíhal, to bylo tak nějak do té 15. minuty prvního poločasu, tak byl stav vyrovnaný. Nicméně potom jsme jednoznačně převážili v tom utkání a ta kvalita byla znát. Proměnili jsme spoustu šancí a zvítězili jsme zaslouženě 9-3. No tak určitě to nebylo jednoduchý, hlavně začátek. Jelikož soupeř přijal málo lidech, tak chtěl spíš bránit, což se mu asi 10 minut dařilo. Ale pak jsme naštěstí dali v druhý polovině prvního polčasu nějaký góly, jsme odskočili na 6-1 a tím pádem se ten zápas zlomil. Minulý zápas jste měli přestřelku, nakonec jste vyhráli 9-8. Pomohlo vám to nějak do dnešního zápasu? Určitě, ten zápas byl obrovský divoký, byl v Příbrami, tam nastoupilo hned několik hráčů, kteří mají co dočinění s příbramským velkým fotbalem a my jsme už tam po první polovině prohrávali 4-6 a během druhého poločasu, kdy jsme si jaksi dosti intenzivně hovořili v šatně, jsme dokázali ten zápas otočit a dneska už jsme hráli poměrně hodně zodpovědně zezadu a určitě nám to vítězství pomohlo. Mohl by se nám popsat nějako ten váš třetí gól, jak padl? Jo, určitě, tak bylo to akce 3-1, které začal Jirka Steiner, dal to Davidovi Pacákovi, který mě vlastně udělal celý zápas, který mě nahrává na většinu gólů, já mu takhle děkuju a pak už jsem to dával jenom do prázdný. Diváci si žádali dneska 10, dokážete si nějak vysvětlit, že se vám nepodařilo jí dát, šancí tam bylo na to dost? No, ještě oni některý kluci jsou chce nějak dírat do sněhu, takže jako oni to dát nechtějí platit, nejsou to blbci žádný.